Ve čtvrtek dopoledne díky změně počasí došlo k malé změně plánu. Hry v parku kluky dost bavily, až tak, že málem zrušili následný program. Odpoledne se hrál zápas s letní fotbalovou školou Ročníkem 2002. Hrálo se na dvou hřištích. Po první nevydařené třetině se hra poměrně vyrovnala a kluci byli o rok starším soupeřům vyrovnaným protivníkem. Po večeři byl pro hráče připraven ve sportovní hale florbalový turnaj Čtveřic a kluci si ho náramně užili. Tentokrát se na jazyky dostalo až před večerkou, protože se jednalo už o pátou lekci, byly znát i pokroky.